To byl zajímavý ten, no tak hele víš to, každému vyhovuje něco jiného, jo. Mě třeba vyhovuje takhle potrénovat. Jo, takže já jsem naprosto spokojený, můžu jet dál prostě. Jo, teď se jenom protáhnu, chodím se do klidu. A půjde to, jo, půjde to úplně na pohodu. Tam máme Cueva Santa, Villa Plana, Liptáko, Pujky pak. Není tady nějaký. Nějaký. S gumama, ne. Ne. Protože můžeme měnit v pohodě, takže. Asfalt, pak gravel. Dobrý. Jsem vypnul kvůli svýmu s týmu partičku, tak se snaž. To jsem ani nevěděl, že to ještě vůbec běží. Tak Valda Žihlička, farmák, dobrý. Jdeme. Přesně tak, všechny bouračky jsem si vybral při tréninku, ale teď už to bude jenom čistá jízda. Tady hlavně přesně na tyhle ty tarásky bacha, ty jsou strašně zrádný. Tak jedem. 3, 2, 1, jeď. Drž se vpravo, váže, horizont, 250. Horizont, pravá mírná, 120. Levá 3, přijízdy, poloviční, 100. Horizont, krátká, levá 6. Pravá 5, dlouhá, 120. Pravá 3, plus. Levá 3, přijízdy, 70. Levá 4, přijízdy, 60. Levá 6, utáhne. Pravá 6, krátká, pravá 5, 100. Dlouhá, levá 3, utáhne, potom neřeš, 60. Pravá 4, dlouhá, 350. Pravá 4, váže, váže, bacha, pravá 2, levá 4, 140. Levá 3, 80. Pravá 3, přijízdy, utáhne, zúží, levá 3. Pravá 2. Hodně dlouhá, levá 3, utáhne 1. Opatrně, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 60. Levá 1, dlouhá, otevře, utáhne. Dlouhá, pravá 2, otevírá. Pravá 2. Levá 3, dlouhá, táhlá. Pravá 1. Levá 3, dlouhá, táhlá. Pravá 2, levá 2. Pravá 1, 100. Levá 1, dlouhá, táhlá. Levá 3, poloviční. Pravá 4, levá 2, zúží, pravá 3, levá 4,
pravá 2. Levá 3, dlouhá, otevře, vtáhne, 2. Pravá 3. Pravá 3, levý vracák, 80. Opatrně. Pravá 1, 150. Levá 3, neřeš, utáhne, klikaté. Pravá 5, dlouhá, utáhne 4, bacha, bacha, kopeček. Pravá 1. Levá 2, opatrně. Pravá 1, zúží, těžká, levá 3, levá 4. Pravá 5, levá 4, zúží, pravý vracák, neřeš, levá 3. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, pravá 5, 80. Opatrně, levá 1, zúží, poloviční. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, otevře, utáhne. Levá 2. Levá 2. Pravá 5. Levá 4. Bacha, bacha. Pravá 5. Dlouhá. Utáhne 2. 140. Levá 4. Pravá 2. Opatrně. Levá 1. Utáhne. Poloviční. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3. Krátká, pravá 3, 140. Pravá 1, 120. Levá 1, táhlá. Pravá 3, utáhne, 120. Pravá 5, levá 3, přijízdí, pravá 3, přijízdí, horizont 60, bacha, pravá 3, mínus, pravá 6, bacha, pravá 5, poloviční, levá 3, utáhne 2, levá 5, pravá 5, přijízdí, 200. Levá 5, dlouhá, utáhne 3. Pravá 1. Cíl, příště trochu. Příště trochu co? Mu to useklo, teď nevím, co mám příště dělat. No, moc to teda nešlo. Příště trochu zpomal, no to určitě rastane, já se nenechám takhle nachytat. Kolko to zaletěl pěkně tady na začátku hned. Začal kasit až potom. Ale PB, no, protože jsem to tímto autem ještě nejel. Zaletěl doslova, jo. No nic, ale jdeme dál. Na Vila Planá. Radstarova oblíbená RZ.
300. Pravá 4, trochu utáhne. 180. Levá 4, utáhne, poloviční, 250. Levá 3 plus, utáhne, 60. Pravá 3 plus, neřeš, utáhne, otevře, 150. Krátká, levá 4, 120. Kopeček, 60, krátká, pravá 4, 60, levá 3, 100. Pravá 2 plus, 100. Levá 2 plus, 40, pravá 3, 30. Krátká, levá 4, 60. Krátká, pravá 3, 40, levá 3, neřeš, plot navíc, 140. Levá mírná, 60. Krátká, pravá 3 plus, 70. Krátká, pravá 4, 120. Pravá mírná, dlouhá, utáhne, 30. Krátká, levá 3, 50. Krátká, pravá 6. Levá 3, zavře, váže. Krátká, pravá 6, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, neřeš, 120. Krátká, levá 6, přes horizont, 50, krátká, levá 4 plus, neřeš, 80, krátká, levá 3 plus, neřeš, na most, 70, krátká, pravá 6, 80, klikaté, 30, krátká, levá 5, levá 4, 120, pravý vracák, dlouhá, otevírá, 40, krátká, levá mírná, drž se vpravo, 70, krátká, levá 3 plus, 50, krátká, pravá 3, 50, pravá 1, neřeš, 100. Pravá 2, 40, levá 1, 30. Levá 5, dlouhá, utáhne a zavře. Pravá 1, dlouhá, krátká, pravá 5, 30. Levý vracák, poloviční, utáhne, 40. Pravá 2 plus, levá 1, 30. Levá 2, 30. Pravá 3 plus, 30. Krátká, pravá 4. Krátká, levá 5, váže, pravá 3, utáhne, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 40, krátká, pravá 3 plus. Levá 1, otevře, utáhne, 180. Pravý vracák, 30. Levá 4, 80. Levá 2, zavře, drž se uvnitř, pravá 1, 30. Krátká, levá 3, pravá 4, 60. Levá 1, 50. Krátká, levá 4, 60. Levá 3, 30. Krátká, pravá 4, 30. Pravá 6. Pravá 2, 60. Levá 2, možná skočí, 50. Pravá 3, 80. Krátká, levá 5, 60, krátká, pravá 6, 100, levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Levý vracák, 40. Kopeček 30, pravý vracák 50. Krátká, pravá 5, 60, levá 2, drž se venku, levý vracák 100. Pravý vracák 150.
Levý vracák. Levá 3, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Pravá 1, 40. Kope, váže. Krátká, pravá 4, 40. Pravá 2, levý vracák, 40. No prčic. Krátká, pravá 6, váže, levá 1, 30, krátká, pravá 4, 60, pravý vracák. Levá 3, levý vracák, 30, pravý vracák, 100, pravá 2, 50, krátká, levá 5, 60, krátká, pravá 5, pravá 4, 50, kope, rovně, 40, levá 3, pravá 2, levá 2, levá 2, 100, krátká, levá 5, 70, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 2, zavře, 40, pravá 5, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, neřeš, plot na vnitřku, 40, krátká, levá 4, 40, pravá 5, dlouhá, pravá 3, 50, krátká, levá mírná, 40, pravá 3, pravá 2, levá 1, 40, pravá 3 plus, váže, levá 2, 50, levá 1, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 3, dlouhá, otevírá, 80, levá 2, 40, levá 2, neřeš, 50, krátká, pravá 4, 30, krátká, levá 4, 30, pravá 4, utáhne, trochu zavře, 80, pravá 2, 40, levá 3, 30, levá 4, 40, krátká, pravá 3 plus, 40, levá 4 plus, 40, pravá 2, zavře, váže, levý vracák, 100, pravá 2, 50, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, pravá 2, 30, levá 4, utáhne, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, 70, pravá 3, 30, levá 3, cíl. No, teda vůbec to nějak netrefuju, jako vůbec mi to... Já si myslel, jak tohle to zajedu pěkně, ale vůbec mi to nějak jako... Nešlo dostat se do nějakého tempa, jo. Úplně prostě z otáčky trefuju pozdě a pak jsem se tam ještě přetočil na střechu, no. Nedojel jsem do cíle po střeše, no. Už jsem si to odbil minule po střeše. Jo, ten rozpis je napsaný hrozně. Tam ty dvojky jsou prostě, to nejsou dvojky, jako jo. Tam se to dá prostě proletět mnohem líp, než tak, jak je to napsaný, no. Není to úplně dobře očíslovaný, přesně tak. Nic, tak vyzkoušíme ten Liptákov ještě, no. Pak si dáme gravel.
Minimo, ahoj, ahoj. No do prdele, ty vole, na tohle to vždycky zapomenu. Pravá dva, dlouhá, utáhne, horizont, váže, levá pět, levá jedna, 40. By měli dát nějaký pravá upozornění, jedna, jakože start z kopce, nebo je fíj. Pravá šest, dlouhá, utáhne tři, pravá pět, utáhne, levá pět, horizont, 60. Levá dva, rozšíří. Pravá tři, váže, pravá dva, 70. Pravá tři, utáhne, 60. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá čtyři, horizont, levá pět, pravá dva, dlouhá, 50. Pravá pět, 60. Levá pět, utáhne, opatrně. Horizont, levá čtyři, utáhne. Pravá dva, dlouhá, táhlá, 40. Levá pět, 60. Pravá pět, 70. Skok, 70. Pravá jedna, dlouhá, otevře, utáhne, 120. Levá šest. Levý vracák, 120. Pravá šest, utáhne, horizont, 80. Levá šest, utáhne, horizont, 60. Krátká, pravá čtyři, 80. Horizont, váže, krátká, levá tři, neřeš. Pravá dva, utáhne, váže, levý vracák, na šotolinu, kope. Pravá dva. Horizont. Levá dva, přijízdí. Horizont. Levá pět, utáhne, pravá čtyři, opatrně, pravá tři, stop. Vole. Pravá šest, stop. Pravý vracák, 140. Drž se vpravo, levá tři, zúží, 70. Pravá čtyři, rozšíří, 70. Horizont, stop. Levá šest, 50. Bacha, bacha, krátká, levá čtyři, pravá tři, utáhne, váže, levá tři, dlouhá, 80. Opatrně, retarder zleva. Pravá čtyři, rozšíří, 120. Krátká, levá šest, 120. Pravá pět, dlouhá, utáhne tři, drž se vlevo, opatrně. Pravá dva, neřeš, horizont, pravá pět. Levá jedna, dlouhá, na šotolinu, levá čtyři, váže. Pravý vracák, rozšíří, pravá šest. Levá čtyři, horizont, stop. Krátká, levá dva, zúží, pravá čtyři, dlouhá, otevírá, 80. Levá čtyři, váže, opatrně, retarder zleva. Pravá čtyři, rozšíří, 80. Pravý vracák, na šotolinu, kope. Za cílem, dobrý. Tohle je šampionát Steam Racing Exotů. No. Proč ne?
Tam je něco špatně s tím setupem, já jsem ho asi nějak tam přeuložil blbě, nebo já nevím. Gravelovej funguje normálně. A tady ten, já jsem si ho tam asi nějak blbě uložil, nebo nevím, protože podle mě to je ten gravelovej taky. Si za ten gravel a jen přepsal na slon, no, jako působí to tak, jako jo. Působí to tak. Jak v práci? Hele, ještě mě nevyhodili, tak snad dobrý. No a teď se budu muset dávat bacha, teď to bude close up. Tady je ten gravel takový zvláštní. Ta svině, já jsem říkal, že se na ní musím dát bacha. Pravá mírná, levá pět, zůží, 60. Drž se vpravo, horizont, 120, opatrně, levá dva, horizont, brzdí levou, levá pět, horizont.
Ale dobrý, já jsem rád, že tady jsem netrefil svoji oblíbenou zatáčku. To mi tady na té RZ asi stačí, ale... Váže, pravá jedna, levá tři.
krátká, pravá 5, levá 5, pravá 2, 50, levá 4, pravá 4, utáhne, horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 3, kopeček, krátká, levá 3, přijízdí, levá 3, pravá 1, přijízdí, 50, pravá 1, dlouhá, táhlá, krátká, levá 4, 80, levá 5, utáhne, 80, levá 3, utáhne, 120, levá 3, zúží, pravá 3, utáhne, váže, horizont, 100, pravá 2, 50, levá 4, horizont, pravá 4, zúží, levá 4, utáhne, horizont, levá 3, 80, levá 2, 70, pravá 1, pravá 5, utáhne, 120, levá 4, dlouhá, horizont 80, skok možná 80, levá 4, dlouhá, utáhne, je, přežili jsme to. No, je to náročný teda. Udělal docela ve druhy. Jdeš výborně, ale auto tě posílá do kelu, blokuje se tě brzdy po každé, máš silnou nohu a moc velký tlak vs setupu. No, protože jsem to, nejsem úplně fresh nějak, jako, no. Já jsem si myslel, že to jako zapnu a že to trošku, jako někdy to tak je, že to zapneš a ono se to tak jako srovná. Ale nemám to, jsem prostě takovej, nemám takovej ten... No, jak to říct, jako nejsem úplně v tom okamžiku správným. Jsem prostě takovej trošku jakoby zpomalený, vždycky tam je ta setinka nějaká prostě navíc, že jo. Teď to nemůžu udělat, teď musím prostě jet s tím, jo počkej, máme vlastně tu zónu, že jo. Jak to udělám, takhle to udělám. Brzdy, hele. Já tomu vůbec nerozumím, bo kolik to mám sundat tady. Máte nějaký tip jako okolik to sundat tady? Tisíc níž, jo, jakože dám 3800 třeba tady, jo. Počkej, brzdu jako zelí. Tak dobře, možná při brzdění ještě zadělám na zítřejší oběd, jo. Uložit. Dym. Jehlička. Brzdy. OK. Tak.
Tedy bacha do první zatáčky, než se skalibruješ. No to je jasný, s tím počítat. Právě já to tady to opravím. A na pár sekund vás musím opustit, protože musím nutně na záchod. A uvidíme, co to udělá. Nějak to dopadne. A změny setupu, to nebudu zkoušet, nemám čas. Ukažte mi ten chat. To je jedno, jak to dopadne. Ale už je horší věci, co se může zdát maximálně. Maximálně někde nabourám. Jak víc mám stejně, ne? Čtyři osm všude jsem měl předtím tam, jako to. Jako bude stejný, jako to bylo. No počkej, jakože jsem 4.8 měl, dobrý, já blbě čtu. Jakože 3300, jo. Mě tady určitě to radí, ty schválně, abych vypadnul hned. Já mi seknul tady úplně čet. To je taky paráda. Taky nic nefunguje. Nic, jdeme na Sherwood. Jak to dopadne? Tři, dva, jedna. Levá pět. Prdele, ty vole. Pravá čtyři, nezeš, vynáší.
bacha, brzda, pravá 2, levá mírná, 50. Horizont, klikaté, pravá 4, levá 4. Pravá 5, dlouhá, 80. Levá 4, klame, utáhne, pravá 4. Levá 3, stop. Kope. Levá 4, přijedný, pravá 6, 70. Kope. Pravá mírná, 60. Levá 4, utáhne, bacha bacha, vynáší. Pravá 5, možná. Levá mírná, nezeš, bacha, levá 1, odboč, za, balíky, zúží, stop, zúží. Most, 60. Levá mírná, pravá 5, rozšíří, horizont. Levá mírná, bacha, pravá 4, dlouhá. Levá 6. Levá mírná, opatrně, teď si dej hodně bacha, opatrně, pravá 5, most, levá 5. Pravá 4, rozšíří, 160. Levá mírná, přijedný, kope, pravá mírná, 80, levá 5, neřeš, 70. Levá mírná, pravá 6, rozšíří, 70, levá 4, neřeš, bacha bacha, pravá 4, most, pravá 5, opatrně, levá mírná, neřeš, stop. Levá 5, neřeš, rozšíří, pravá 5, utáhne, 120. Levá 5, klikaté. Pravá 4, utáhne, opatrně, most, pravá 4, levá 4, zúží, pravá 5. Bacha, levá 4, neřeš, most, pravá 5, klikaté. Levá 5, pravá 5, zúží, levá 5, neřeš. Levá 5, rozšíří, bacha, opatrně, horizont, váže, brzda, teď si dej hodně bacha. Pravá 1, rozšíří, levá mírná, přijízdí, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont, drž se vlevo, teď si dej hodně bacha. Pravá 1, odboč, za, balíky, zúží, 50, levá mírná. Horizont, pravá mírná, dlouhá, 40, skok, drž se vlevo, levá 5, dlouhá, hrboli, pravá 5, klikaté. Levá mírná, kope, 40, levá 4, utáhne, pravá 5, vynáší. Pravá 5, neřeš, klikaté, skok, 80. Levá mírná, dlouhá, skok, drž se vpravo, 120. Pravá 5, klikaté. Kope, drž se vpravo, 120. Levá 3, kope, vynáší, 140. Opatrně, levá 2, odboč, za, balíky, zúží, 120. Pravá mírná, 50, horizont, drž se vlevo, 140. Skok, brzda, bacha bacha, levá 2, utáhne, vynáší. Pravá 5, dlouhá, klikaté. Levá 6, 120. Levá mírná, dlouhá, váže, pravá 6, bacha bacha, levá mírná, utáhne, levá 3, zúží, dlouhá, 30, pravá 6, klikaté, 160, drž se vpravo. Levá mírná, horizont, 60. Levá mírná, pravá 6, dlouhá, 160. Pravá mírná, kope, prodej, klikaté, drž se vpravo, teď si dej hodně bacha. Brod, brzda, pravá 1, zúží, kope, 80. Pravá 5, horizont, 80, horizont, levá 5, neřeš, pravá 5, utáhne. Levá mírná, dlouhá, 60. Ostrá brzda, až do, skok, drž se vlevo, levá 5, neřeš, váže, pravá 5, dlouhá, 50, opatrně, teď si dej hodně bacha, pravá 2, neřeš, stop. Pravá
pravá 5, klikaté, 80, levá mírná, nezeš, 30, drž se vlevo, kope, pravá 5, dlouhá, levá 4, rozšíří, vynáší, 60, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, ostrá, pravá mírná, nezeš, stop, levá 3, vynáší, nezeš, 40, pravá 6, nezeš, stop, pravá mírná, rozšíří, 60, drž se vpravo, levá 5, nezeš, pravá 5, možná, 80, pravá 6, na, levá mírná, rozšíří, 120, levá 5, klikaté, pravá 5, utáhne, stop, pravá 4, rozšíří, levá 5, na, pravá 4, 70, pravá 5, opatrně, levá 5, zúží, klikaté, pravá 4, dlouhá, 30, pravá 5, levá 6, nezeš, 100, bacha, pravá 2, zúží, 60, levá 2, utáhne, 30, pravá 3, klikaté, rozšíří, levá 4, 100, pravá 2, možná 120. Levá mírná 80, skok 70, horizont 30, pravá 5, opatrně 70. Drž se vlevo 30, levá mírná, dlouhá 80, teď si dej hodně bacha. Levý vracák, nezeš 80. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 5, dlouhá, pravá 4, zúží, levá 5, dlouhá, 50, horizont, 100, pravá 4, zúží, pravá 4, rozšíří, 120, levá 2, 120, levá 5, rozšíří, 70, pravá 6, 100, skok, 140, pravá mírná, nezeš, skok, 80, pravá 3, opatrně, vynáší, zúží, 100, teď si dej hodně bacha, levý vracák, rozšíří, levá 5, pravá 4, bacha bacha, vynáší, venku pozor, kámen, drž se vpravo, levá 5, 60, pravá 5, utáhne, levá 6, rozšíří, 50, levá 5, klikaté, pravá 5, 100, levá 5, nezeš, 70, levá 5, pravá 4, utáhne, 40, pravá 5, levá 5, nezeš, teď si dej hodně bacha, pravá 1, zúží, 50, pravá 1, zúží, 40, levá 1, rozšíří, 100, levá 6, 80, levá 5, na, pravá 4, 70, levá 4, nezeš, 30, pravá 4, utáhne, 100, pravá 5, levá mírná, klikaté, 50, levá 4, pravá 4, rozšíří, pravá 5, levá 5, pravá 4, zúží, dlouhá, vynáší, 70, pravá 4, zúží, na, levá 5, pravá 4, utáhne, drž se vlevo, za cílem, dobrý. Půl minuty na Falka, no. Předčasným startem, no. Já mám penaltu za to, že jo, za předčasný start ještě tady. A hlavně jsem nejel to, hlavně jsem nejel žádnou jako kosu nebo to, prostě jel jsem tak nějak jako, abych dojel hlavně.
ale koukám, že tady s tou A8 jsem měl docela na hraně jako svýho nejlepšího času. Ta staré přede mnou se škodou 130. Teď si dáme zase pojky. Mojí oblíbenou. Levá mírná 140, pravá 3, kope 160, levá 5, dlouhá, hodně utáhne, pravá 4, dlouhá, nezeš, kope, pravá mírná 40, drž se vlevo, horizont, bacha, pravá 5, nezeš, hodně utáhne, stop. Pravá mírná, levá 5, zúží, 60. Drž se vpravo, horizont, 120, opatrně, levá 2, horizont, brzdi levou, levá 5, horizont. Most, pravá 6, utáhne, bacha, horizont, pravá 3, utáhne, nezeš, 200. Levá 3, nezeš, pravá 4, dlouhá, zúží, konec utáhne. Pravá 6, stop. Bacha, levá 1. Levá 6, horizont, stop. Drž se uprostřed, skok, 180. Bacha, drž se vpravo, horizont, levá 3, utáhne, pravá 4, krátká, nezeš. Opatrně, pravá 3, zúží. Váže, levá 6, utáhne, pravá 3. Drž se uprostřed, horizont, váže, levá 3, utáhne, levá mírná, utáhne. Drž se uprostřed, horizont, pravá 6, horizont, pravá mírná, horizont. Yes, dokázali jsme to, takže to nejde. Ještě, že je tak krátká, tyjo. Bylo to trošku lepší než ten první. Než ten první průjezd, no. Falco tady to nějak měl nějaký potíže, ne? Tam, myslím, že on tam nějak vyjel, jak jsem koukal na ten stream. Tam trošku sekal trávu. Tak a teďko jedeme zase tarmak, jo. Tam já, ale já tam mám něco to, já tam mám něco určitě. Je blbě, jsem si to nějak přeuložil nebo něco. Kde to je? Ty pružiny. Ty pneumatiky. Změnil jsi, měl setupy od lidí, co tobě nesedí. Je to možný, hele, ale tady to, že jo, tady mají být ty tlaky nějaký, ne, že jo.
Ten asfalt nemá mít 240, ale v nějakých těch, nevím, 180, nebo kolik tam bylo, že jo, 180, 220, 40, nebo jak to je. Asfalt míní, no. Velko píše 180, teda, no, já jsem si myslel, že to tak nějak bylo odstupňovaný. Já jsem si to musel nějak tady to, já jsem si musel ten setup nějak přeuložit. A musel dělat nějakou malou změnu nebo něco a musel jsem si to prostě, že to bylo jakoby udělaný na asfalt. Tohle to je ten gravelový prostě. A počkej, to chtěl brzdy. Oh, kolik jsme dávali? 3400 tady? Jo. Tak to ještě to, takhle to přeuložím, ještě to tam stáhnu na 300. Jo, 60, 40. Tam to tečko a teď by to mělo být, kdyby to mělo být fajn. Uvidíme, jak se s tím pojede teď, jo. Teď abych začal trénovat. Se klid, jo. I když teda zase jako to, v tom fast foodu jsem překvapil i sám sebe jako s tím VRCčkem. Jsem koukal, že jsem tam udržel normálně 7. místo. To je moje chyba, jsem byl moc optimista. Jak je to špatně napsaný, tak jsem to chtěl trošku posunout. Kopeček 60, krátká, pravá 4, 60, levá 3, 100. Pravá 2 plus 100. Levá 2 plus 40, pravá 3, 30. Krátká, levá 4, 60. Krátká, pravá 3, 40, levá 3, nezeš, plot navíc, 140. Levá mírná, 60. Krátká, pravá 3 plus 70, krátká, pravá 4, 120. Pravá mírná, dlouhá, utáhne, 30, krátká, levá 3, 50, krátká, pravá 6, levá 3, zavře, váže, krátká, pravá 6, 80, pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, neřeš, 120, krátká, levá 6, přes horizont, 50, krátká, levá 4 plus, neřeš, 80, krátká, levá 3 plus, neřeš, na most, 70, krátká, pravá 6, 80, klikaté, 30, krátká, levá 5, levá 4, 120,
pravý vracák, dlouhá, otevírá, 40. Krátká, levá mírná, drž se vpravo, 70. Krátká, levá 3 plus 50. Krátká, pravá 3, 50. Pravá 1, neřeš, 100. Pravá 2, 40. Levá 1, 30. Levá 5, dlouhá, utáhne a zavře. Pravá 1, dlouhá, krátká, pravá 5, 30. Levý vracák, poloviční, utáhne, 40. Pravá 2 plus, levá 1, 30. Levá 2, 30. Pravá 3 plus, 30, krátká, pravá 4, krátká, levá 5, váže, pravá 3, utáhne, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 40, krátká, pravá 3 plus. Levá 1, otevře, utáhne, 180. Pravý vracák, 30. Levá 4, 80. Levá 2, zavře, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Krátká, levá 3. Pravá 4, 60. Levá 1, 50. Krátká, levá 4, 60. Levá 3, 30. Krátká, pravá 4, 30. Pravá 6. Pravá 2, 60, levá 2, možná skočí, 50, pravá 3, 80, krátká, levá 5, 60, krátká, pravá 6, 100, levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Levý vracák, 40. Kopeček, 30. Pravý vracák, 50. Krátká, pravá 5, 60. Levá 2, drž se venku. Levý vracák, 100. Pravý vracák, 150. Levý vracák, levá 3, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Pravá 1, 40. Kope, váže, krátká, pravá 4, 40, pravá 2. Levý vracák, 40. Krátká, pravá 6, váže, levá 1, 30, krátká, pravá 4, 60, pravý vracák. Levá 3, levý vracák, 30. Pravý vracák, 100. Pravá 2, 50, krátká, levá 5, 60, krátká, pravá 5, pravá 4, 50, kope, rovně, 40, levá 3, pravá 2, levá 2, levá 2, 100, krátká, levá 5, 70, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 2, zavře, 40, pravá 5, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, neřeš, plot na vnitřku, 40,
krátká, levá 4, 40, pravá 5, dlouhá, pravá 3, 50, krátká, levá mírná, 40, pravá 3, pravá 2, levá 1, 40, pravá 3 plus váže, levá 2, 50, levá 1, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Levá 2, 40, levá 2, neřeš, 50. Krátká, pravá 4, 30, krátká, levá 4, 30, pravá 4, utáhne, trochu zavře, 80, pravá 2, 40, levá 3, 30, levá 4, 40, krátká, pravá 3 plus 40, levá 4 plus 40, pravá 2, zavře, váže, levý vracák, stop. Pravá 2, 50, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, pravá 2, 30. Ježiši Kriste. Já jsem se chtěl jen otočit úplně normálně, ale nevadí, ne. Levá 4, utáhne, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, 70. Pravá 3, 30, levá 3, yes, dokázali jsme to, a pak se to nejde. Taky skoro šnorchl, no, ale nebyla tam voda, no, bohužel. No, jako ty brzdy jsou lepší, ale ten stop je na prd. Tam to je prostě gravelový setup tohle. Nevím, co jsem s tím provedl. Ale tohle auto, jakoby ty brzdy, to je super, ale tady je potřeba to auto prostě se musí nějak dát níž a ty pružiny musí být nějak jinak asi, a protože tohle se houpe hrozně a no, přežijeme s tím ještě dvě rezety a já zkusím se podívat na nějaký ty jiný setupy, no. Jo, nějaký ten defaultní zkusím a zkusím musím dát brzdy třeba, no. Ježíš, zase ten liptáko, hlavně si zatáhnu ručku, jo. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, dlouhá, utáhne, horizont, váže, levá 5, levá 1, 40, pravá 1. No jasně, že musí být tvrdší na asfalt, no, ale prostě tam z toho gravelového setupu je to hrozně měkký, jo. Pravá 5, utáhne, levá 5, horizont, 60, levá 2, rozšíří. Pravá 3, váže, pravá 2, 70. Pravá 3, utáhne, 60. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá 4, horizont, levá 5. Pravá 2, dlouhá, 50. Pravá 5, 60. Levá 5, utáhne, opatrně. Horizont, levá 4, utáhne.
22, dlouhá, táhlá, 40. Levá 5, 60. Pravá 5, 70. Skok, 70. Pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 120. Levá 6. Levý vracák, 120. Pravá 6, utáhne, horizont 80, levá 6, utáhne, horizont 60, krátká, pravá 4, 80, horizont, váže, krátká, levá 3, nezeš, pravá 2, utáhne, váže, levý vracák, na šotolinu, kope, pravá 2, horizont, levá 2, přijízdí, horizont, levá 5, utáhne, pravá 4, opatrně, pravá 3, 100. Tohle zase tady. Nepamatuju, tohle zatáčka tady nebejvala, to je nová. Pravá 6, 100. Pravý vracák, 140. Drž se vpravo, levá 3, zúží, 70. Pravá 4, rozšíří, 70. Horizont, 100. Levá 6, 50, bacha bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, dlouhá, 80. Opatrně, retarder zleva. Pravá 4, rozšíří, 120. Krátká, levá 6, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně, pravá 2, nezeš, horizont, pravá 5, levá 1, dlouhá, na šotolinu, levá 4, váže, pravý vracák, rozšíří, pravá 6, levá 4, horizont, 100, krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80. Penaltu, za tohle jsem dostal penaltu, jo. Za to, že jsem vyletěl z zatáčky. Levá 4, váže, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 80. Pravý vracák, na šotolinu, kope. Tak už to dojeď. Přežili jsme to. Top na Ptarmak máš ve správě na zastní nebezpečí. OK, OK, díky Falko, díky, vyzkouším. Policajt mrtvej. Ten už je tolikrát mrtvej, že bych to nespočítal asi ani. Ujela Santa. Jo, akorát já už ho na tom tarmaku nevyzkouším. Tak někdy příště. Je tam ještě Semeď, já jsem neviděl tu poslední RZ-tu asi. Já jsem ji měl schovanou.
Jeď. Drž se vpravo, váže, horizont, 250. Horizont, pravá mírná, 120. Levá 3, přijízdí, poloviční, 100. Horizont, krátká, levá 6, pravá 5, dlouhá, 120. Pravá 3, plus. Levá 3, přijízdí, 70. Levá 4, přijízdí, 60. Levá 6, utáhne. Pravá 6. Ty vole, já myslím, že jsi dal projet. Dlouhá, levá 3, utáhne, potom neřeš, 60. Pravá 4, dlouhá, 350. Pravá 4, váže, váže, bacha, pravá 2, levá 4, 140. Levá 3, 80. Pravá 3, přijízdí, utáhne, zúží, levá 3. Pravá 2. Ne. Hodně dlouhá, levá 3, utáhne 1. Opatrně, pravá 4, dlouhá, utáhne. No, to jsem si nechtěl tohle. Levá jedna, dlouhá, otevře, utáhne. Ne. Nesnáším tady ty okraje prostě. Betonový srajdy. Dlouhá, pravá dva, otevírá. Pravá dva. Levá tři, dlouhá, táhlá. Pravá jedna. Levá 3, dlouhá, táhlá. Pravá 2, levá 2. Pravá 1, stop. Levá 1, dlouhá, táhlá. Levá 3, poloviční. Pravá 4. Levá 2, zúží. Pravá 3. Levá 4. Pravá 2. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 2. Pravá 3. Pravá 3, levý vracák, 80, opatrně, pravá 1, 150, jako super, no. Levá 3, neřeš, utáhne, klikaté. Nechápu, co jsem to tam teď jako. Utáhne 4, bacha, bacha. Takový okraj úplně ostrej, hnusný. Prostě nevím, nebo nějaký offroad se tam asi. Levá 2, opatrně. Pravá 1, zúží, těžká. Levá 3, levá 4. Pravá 5. Levá 4, zúží, pravý vracák, neřeš, levá 3. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, pravá 5, 80. Opatrně, levá 1, zúží, poloviční. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, otevře, utáhne. Levá 2.
Levá 2. Pravá 5. Levá 4. Bacha, bacha. Jako zabiješ, skočím dolů. A já jsem to čekal. Debil měl projet celý až dozadu. Bacha, bacha, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, 140, levá 4. Znači to bych jel asi až do konce RCT, jak teď na prvou kam. Opatrně. Levá 1, utáhne, poloviční. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3. Krátká, pravá 3, 140. Pravá 1, 120. Levá 1, táhla. Pravá 3, utáhne, 120. Pravá 5, levá 3, přijízdí. Pravá 3, přijízdí. Horizont, 60. Bacha, pravá 3, mínus. Pravá 6. Bacha, pravá 5. Poloviční, levá 3, utáhne 2. Levá 5. Pravá 5, přijízdí, 200. Levá 5, dlouhá, utáhne 3. Pravá 1. Prostě máme, co uděláme s tím kvedláním volantu ještě. No to kvedlání volantu je teď kvůli tomu, že tam je ten gravelový setup, který mě nutí prostě houpat se do stran, že jo. Nějak zase nic, teď se nic nestalo, to nic nebylo. Takže počkej, teď máme ty grab... teď bude déšť, ježiši. Nechci déšť. Jo, a schválně dám nějaký tady gravelovej. Setup si nahraj, jo, nahraju, to je naši na tu poslední RZ-tu. A tady to má úplně jinak, ale... A je tady 3-3. Tady 3-8, jo. Ale jo, hele, vyzkoušíme schválně. Tím jsem měl 240, no tamto zkusíme tady 220. Zložím to někam. To někde bylo jedna, nevím. To nepřemýšlí. A to jsou všechno setupy, které tady byly už, jako tam je Asgabry a tak.
Pak já tady mám akorát podvaldy a pak různý variace. Tak zkusíme si trika Kim. Já už se v těch žehličkách nevyznám, hlavně si myslím, že jsem si je tam nějak jako přeukládal úplně debilně, když už nevím, která je která. Ale to je tahle, ne. Tam je ten strom debilní, což vždycky, když to nedobrzdím, tak to jde přesně do něj. Dobrý, no, když to vidím, tak jsem to možná měl radši napálit do toho stromu. Opatrně, váže, horizont, levá 2, 50. Pravá 3, kopeček, levá 5, 50. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne, 50. Pravá 3, 50. Pravá 4, utáhne, 70. Zprava, váže, horizont, levá 5, dlouhá. Utáhne 3, horizont, 70. Levá 6, 100. Pravá 2, levá 5. Levá 4, 80. Pravá 3, zúží, 70. Pravá 3, utáhne, váže, horizont, 60. Levá 3, utáhne, horizont. Pravá 5. Pravá 4, neřeš. Levá 5, váže, horizont, 50. Krátká, levá 4, váže, horizont, 70. Levá 5, 70. Levá 2, 70. Vyjeté koleje. Pravá 5, 80. Pravá 4, zúží. Levá 3, utáhne, zúží, 80. Velké hrboly, levá 6. Pravá 6, váže, horizont. Pravá 3, utáhne, 60. Horizont, pravá 2,
5, levá 2, pravá 4, levá 5, pravá 2, levá 1, levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 80, most, váže, pravá 1, levá 3, krátká, pravá 5, levá 5, pravá 2, 50, levá 4, pravá 4, utáhne, horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 3, kopeček, krátká, levá 3, přijízdí, levá 3, pravá 1, přijízdí, 50, pravá 1, dlouhá, táhlá, krátká, levá 4, 80, levá 5, utáhne, 80, levá 3, utáhne, 120, levá 3, zúží, pravá 3, utáhne, váže, horizont, stop, pravá 2, 50, levá 4, horizont, pravá 4, zúží, levá 4, utáhne, horizont, levá 3, 80, levá 2, 70, pravá 1, pravá 5, utáhne, 120, levá 4, dlouhá, horizont, 80, skok, možná, 80, levá 4, dlouhá, utáhne, yes, dokázali jsme to, takže to nejde. No, přežil jsem to, to je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. No pozor, ještě není konec, jo, ještě není konec. My máme jeden Sherwood a jeden se metí. Blokování kol je pryč, no. Ale já nejsem prostě to, nejsem v té, jakoby prostě, nevím, jak to říct, ale nejsem v takovém tom zenu, kdy jedu prostě soustředěně a to nejde to dneska, ta hlava nefunguje. To dojedu a pořádně si vyspím a zítra dám. To tam je fast food. Někdy třeba z rána nebo kolem oběda, jak mi to vyjde. Tam to bude určitě o něčem jiným. Dneska to nelepí. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, pravá 4, neřeš, stop. Pravá 3, utáhne, levá mírná, 50. Horizont, váže, pravá 4, levá 4, pravá 5, dlouhá, 80. Levá 3, utáhne, pravá 5, levá 2, stop. Kope. Levá 4, přijízdí, pravá 6, 70, kope, pravá 5, 60, levá 5, utáhne, pravá 5, možná,
levá 6, netež, bacha, levá 2, zúží, stop. Most 60, levá mírná, pravá 6, rozšíří, horizont, levá 6, váže, bacha, pravá 4, dlouhá. Levá 6. Levá mírná, opatrně. Pravá 4, na most 70, levá 5. Pravá 5, rozšíří 160. Levá mírná, přijízdí, pravá mírná, 80, levá 5, neřeš, 70. Levá mírná, pravá 6, rozšíří, 70, levá 4, neřeš, váže, bacha, pravá 4, most. Pravá 5, 30, levá 6, neřeš, 120. Levá 4, rozšíří, váže, pravá 4, utáhne, 120. Levá 5, pravá 4, utáhne, opatrně, most, pravá 5, váže, levá 3, zúží, pravá 6, levá 4, neřeš, na, most. Pravá 5, levá 6. Pravá 6, zúží, utáhne, levá 6, neřeš. Levá 5, rozšíří, váže, bacha, opatrně, horizont, váže, pravá 3, rozšíří, levá mírná, přijízdí. Pravá 6, utáhne, 180. Horizont, drž se vlevo, bacha, pravá 2, zúží, 50, levá mírná. Horizont, pravá mírná, dlouhá, 40, brzda, skok, drž se vlevo, horizont, levá 6, dlouhá, pravá 5, 80, levá mírná, kope, 40, levá 5, utáhne, pravá 5, 120, pravá 5, neřeš, klikaté, skok, 80, levá 6, dlouhá, skok, drž se vpravo, 120, pravá 5, kope, drž se vpravo, 120. Levá 4, utáhne, kope, 140. Opatrně, levá 2, zúží, 120. Pravá mírná, 50, horizont, drž se vlevo, 140. Skok. Levá 4, utáhne, 70, pravá 5, dlouhá, 120, levá 6, 120, levá mírná, dlouhá, váže, pravá 6, bacha, levá mírná, utáhne, levá 4, utáhne, 30, pravá 6, klikaté, 160, drž se vpravo, levá mírná, horizont, 60, levá mírná, pravá 6, dlouhá, 180. Pravá mírná, kope, drž se vpravo, rod, 70. Pravá 2, zúží, kope, 80. Pravá 6, horizont, 80, horizont, levá 4, neřeš, pravá 5, utáhne. Levá mírná, dlouhá, 60. Bacha, bacha, skok při brzdi, levá 5, neřeš, váže, pravá 6, dlouhá, 50, opatrně, pravá 3, neřeš, 100. Pravá 6, 80, levá mírná, neřeš, 80, drž se vlevo, pravá 6, dlouhá, levá 4, rozšíří, 70, bacha, váže, levá 3, utáhne, pravá mírná, neřeš, 100. Levá 4, neřeš, 40, pravá 5, neřeš, 100. Pravá mírná, rozšíří, 60, drž se vpravo, levá 5, pravá 5, možná, 80.
pravá 6, na, levá mírná, rozšíří 120, levá 5, pravá 5, utáhne 100, pravá 5, rozšíří, levá 6, na, pravá 5, 70, pravá 5, opatrně, levá 6, zúží, pravá 4, dlouhá 30. Tam ani nevěděl, na co jsem najel. Pravá 5. Levá 6. Nezeš. Stop. Bacha. Pravá 2. Zůží. 60. Levá 3, utáhne 30, pravá 3, rozšíří, levá 4, 100. Pravá 3, možná 120. Levá mírná 80, skok 70, horizont 30, pravá 4, 70. Drž se vlevo, 30, levá mírná, dlouhá, 80, levý vracák, nezeš, 100. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, dlouhá, pravá 5, utáhne. Levá 6, dlouhá, 50, horizont, 200. Pravá 4, zúží. Pravá 4, rozšíří, 120. Levá 2, utáhne, 120. Levá 5, rozšíří, 70. Pravá 6, 100. Skok, 140. Pravá mírná, nezeš, skok, 80. Pravá 5, zúží, 100. Levý vracák, rozšíří. Levá 6, pravá 4. Drž se vpravo, levá 5, 60. Pravá 5, utáhne, levá 6, rozšíří, 50. Levá 5, pravá 6, 100. Jezdíš s tím jak moje stará, převodovku máš v háji. Tak to je fajn. Dole jede to. Jenom na trojec, ale jede to. Jo, to je vážně poškozeno, ale jede. To je ta důležitá část. Utáhne 40, pravá 5. Levá 6, nezeš. Bacha, pravá 2, hodně utáhne, 50. Pravá 2, zúží, 40. Levá 2, rozšíří, 100. Levá 6, 80, levá 5, na, nic, pravá 5, neřadí to, 70, neřadí to, ale jede to, to je důležitý. Levá 5, nezeš, 30, pravá 5, utáhne, 100, pravá 6, levá mírná, 50, levá 5, rozšíří, pravá 4, levá 6, pravá 5, zúží, 70. Pravá 5, zúží, na, levá 6. Pravá 4, utáhne, drž se vlevo. Cíl, dáme to ještě jednou. Ale Falka jsem porazil, jo. Na samé tím troje, co stačí. Jo.
Uvidíme. Valdo, čau, čau. První, no, ale první jaký konkurence, ale víš, ale to je... Škoda 130, ale a favorit. A Falco, který se tam vymlátil. Chat nefunguje zase. Zasekni celý, to je jedno. To toho moc neupravím, tady koukám. No nic, ale dáme tam ten Falcův setup ještě, jo, schválně na tu poslední RZ-tu. Jo, Falka musím opravit brzdy, to je jasný. Hele, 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 kde to máme, herba, jo? A počkej, tam vlastně, on bude mít ty brzdy dobře, ne? To je. Baru. Tu baru. Schválně, jo. Jak to má ten Falco nastavený tady? Ty. Jo, ty jo, 6820, jo. Hodně. Hodně na tom předku. Já to teda schválně dám tak, jak to bylo předtím. Tak no, moc je to asfalt. A jak jsem to předtím jsem to měl taky. Taky na ten asfalt takhle. Rád, že to bylo na lodním setupu, no. Děláme to takhle. A nějak to dopadne. Stejně pojedu jenom na trojku. Je to vet, jo? No, to ne, toto.
itáček malinký. Ty nezabrzdíš, no to, ale zabrzdím, teď jsem to tak měl, v té předchozí verzi jsem to tak měl, úplně stejně. To je automat. Automat blokuje pedály, jo. Nepište mi sem takový sprostý slova jako pedály, jo, prosím. Pacha na to. Vyskoč? Proč? Pravá on kde byl, ne, teď jsem to měnil. Šest, horizont, levá šest, drž se uprostřed, horizont, drž se vlevo. Pravá pět, horizont, pravá šest, levá čtyři, pravá pět, dlouhá. Tam bylo gravel vet a já jsem to měnil. Horizont. Levá šest, pravá pět, stop. Levá čtyři, dlouhá, konec utáhne, zúží, bacha, pravá čtyři, váže, levá dva, přijízdí, 60. Opatrně, levá čtyři, ostrá, váže, váže, horizont, pravá šest, horizont, váže, levá pět, pravá pět, stop, přeskok, pravá pět, 50, pravá čtyři, zúží, uvnitř pozor, levá čtyři, dlouhá. Utáhne, váže, horizont, levá tři, váže, horizont, zúží, váže, pravá čtyři, přijízdí, pravá čtyři, levá dva, pravá čtyři, přijízdí, levá šest, levá čtyři, zúží, pravá čtyři, pravá čtyři, horizont, levá čtyři, přijízdí, skok, pravá čtyři, nezeš. Pravá šest, 70. Opatrně, horizont. Pravá tři, utáhne, dlouhá. Levá pět, nezeš. Skok při brzdi, opatrně, horizont. Váže, pravá čtyři, nezeš. Levá čtyři, přijízdí, opatrně. Levá tři, váže, horizont, 50. Opatrně, pravá dva, zúží, levá šest. Pravá dva, zúží. Levá šest, pravá čtyři, zúží, levá čtyři, bacha, bacha, pravá dva. Pravá šest, 50, pravá šest. Váže, levá tři, nezeš, levá šest. Pravá čtyři, váže přes horizont, levá čtyři, 120. Levá šest, 80. Levá pět. Pravá čtyři, kope. Levá čtyři, dlouhá, konec utáhne, zúží, 70. Levá čtyři, horizont, krátká, levá čtyři, váže, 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 opatrně, pravá jedna.
Prchaté, bacha, levá jedna, neřeš, most, 160. Pravá pět, dlouhá, zúží, most, levá čtyři, 80. Krátká, levá tři, pravá čtyři, přijetí, klikaté, 80. Pravá čtyři, dlouhá, 70. Pravá pět, levá tři, neřeš, 70. Pravá šest, levá čtyři, zúží, 150. Horizont, levá čtyři, neřeš, uvnitř pozor, 60, pravá tři, utáhne. Horizont, drž se vlevo, pravá pět, bacha, most, kope, pravá pět, stop. Levá čtyři, poloviční. Pravá čtyři, přijetí, 60. Levá šest, 60. Pravá pět, 40. Opatrně, utáhne, most, váže, kope, 70. Pravá šest. Levá čtyři, 120. Pravá šest, 80. Krátká, levá čtyři, zúží, pravá šest, 80. Pravá čtyři, levá čtyři, přijetí, 70. Pravá šest, levá šest, 80. Pravá mírná, opatrně. Horizont, levá čtyři, dlouhá, utáhne, zúží, venko pozor, 80. Pravá šest, 250. Opatrně, levá mírná, 200. Pravá pět, dlouhá, utáhne čtyři, bacha, levá tři, utáhne. Pravá dva, utáhne, táhla, 80. Levá tři, dlouhá, uvnitř pozor, 50. Opatrně. Pravá pět, levá šest, horizont, 70. Pravá pět, dlouhá, utáhne, 50. Opatrně, kope. Pravá tři, utáhne, těžká, 60. To si děláš srandu, že nevěříš takový kopeček. Vidíš, jak to jde. Levá šest. Levá šest, dlouhá. Levá čtyři, utáhne, horizont, 70. Pravá šest, 60. Levá pět, kope, 120. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři, 80. Aha. A pedály špatně nastavený nejsou, v tom softu je to úplně v pohodě. Mám nastavený prostě podle profíka prostě a tam nic se nastavovat nebudu. Ono, až jsme dojeli, no.
Jinak jako třeba to, co jsem měl tam ty setupy od Kuby, tak tam tento má taky podobně, jako jo, ten tam má taky ty tlaky hrozně nízko. Asi nebude úplně tak jako mimo. Vadí, no. Končili jsme. A to není vůbec to teďka vůbec není vůbec nějaké, ale dneska prostě nejsem v tom modu, kdybych byl schopný prostě, to vůbec není o tom prostě, nesoustředím se na to, nejde to, jo, to je celý prostě, úplně jedno teďko, jako, jaká je ta brzda, nebo jestli tam je 100%, nebo není, je to úplně jedno. Nic no, tak máme dojeto a dneska to zabalím, protože to už bolí hlava a jde mi to a je to k ničemu. Takže zítra uvidím, jak to bude a zkusím asi zajet ten fast food a uvidíme, jak to půjde. Možná bych tam strčil třeba JRCčko, nebo jestli bude šnek, nevím. Uvidíme. Bude zítra, každopádně potřebuju to maximálně zítra odjet, protože pak už celý den nebudu mít, celý týden nebudu mít čas. Tak. No to je na fast už mám, už jsem si je tam nakopíroval, takže jsou připravený. A zítra, když to půjde, tak to pustím, no, asi někdy kolem oběda nebo tak nějak. A když ne, tak ne, no. Ale ten fast bych si rád jako odjel, protože mi to docela povedlo, tak bych rád v tom pokračoval. Tak jo, hele, já to ještě nějak tady. Nás někam pošlu, třeba někdo bude vysílat něco zajímavějšího než já dneska. A tady je to nějaký nový celý. Nějaký člověk, co vysílá Richarda Barnesa, udělá mi radost. Tak jo, hele, tak se mějte krásně a třeba se uvidíme zítra. Čau.